co je to osud. Žijeme technicky. Člověk ovládá přírodu. Člověk inženýr. A kdo se proti tomu staví, ať nepoužívá ani mostů, jež nevybudovala příroda. Museli bychom být důslední a odmítnout každý lékařský zákrok, to znamená umírat na každý zánět slepého střeva, protože tomu tak chce osud. Odmítat žárovky, motory, atomovou energii, počítače, narkózu. A vzhůru do džungle?